dobré ráno, probuď se. Mně se nechce ještě spát. No, tak já jdu probudit Maxe. Maxi, vstávej. Co je, mami? Táta se nechce vzbudit, ale prosím tě. Řekl ti aspoň dobré ráno? Ne. No, tak toho musím být vzbudit já. Táti! Co je, Maxi? Je ráno. Pojď už z postele. Ale prosím tě, pojď. Tak já jdu, no. Pojď, tati, pojď. No, prosím tě, tak je ráno, to nedá. Tati. No, tak jo, už jdu. Tak pojď. Dobrý ráno. Dobré ráno. Chceš čaj nebo kafe? Kafe. A ty, Maxi? Čaj. Já taky čaj. Tak si zatím běžte sednout ke stolu. Jo, už jdeme. No, také jdu uvařit ten čaj. Takže asi nejdřív kafíčko dám, protože prostě to mám dřív. Tak, teďka Maxovi naliju čaj. Na Maxi. A teďka až sobě poslední. Tak. No. Moc dobré, jako vždycky. Tak děkuji, že se mi to povedlo. Mami, moc dobré. No, děkuji. No, už to mám dopitý, takže to teďka musím uklidit. Tak my ještě budeme dopít, jo. To je strašně moc práce. Musím jim dát sušenky, nalít novou vodu. Tak už to máte dopitý, jo. Taky. No, tak počkej. Tak to odnesu k tobě. A pak až tobě. A proč mě poslední? Protože dítě má přednost. Tak, pojďme se najíst. Jo. Jo. Já si jdu lehnout, mě nějak špatně. No tak běž. Maxi, chceš jít se mnou do obchodu? Jo. Tak se převleč, jo. Já se taky převlíc. Maxi, už jsi převlečený? Jo, jsem. Mami, můžu si vzít skateboard? Jo, můžeš, no tak si pro něj běž. Jo, díky. Tak já pojedu autem, jo, Maxi? Jo, mami. Super. Tak. No, můžeme jet, Maxi, jo. No, tak pojď, Maxi, jdeme. Jo. Můžeme si to tady odložit, prosím? Ano, můžete. Tak pojď, Maxi. Dobrý den. Dobrý den, Maxi. Tak. Já si vezmu tady tu zmrzlinu. A ty bys si něco chtěl, Maxi? Jo, tady tu kahničku, prosím. Jo, kolik stojí? 18 korun, to docela jde. Tak, pojď. Jdeme to zaplatit, jo. Tak, bude to všechno? Ano, prosím. 30 korun. Ano, tady máte. Děkuji. Nashledanou. Nashledanou. Mami, můžu jít na rampy? Jo, můžeš, ale pozdrav tetičku Gertu. Jo, pozdravím. Mám na tebe spoleh. Ježiši, jsem si tam zapomněla tašku. Tak počkej. A zapomněla jste si tašku, že? Jo, zapomněla. Tak teďka to akorát naložit do auta. Tak. Já si myslím, že se to tam vleze. Ježiši, jsem tam narvaná. To je hrozný. Tak, jedu. Čau, Maxi. Čau, mami. Teď to akorát vložit z auta. Ježiši. Kde je asi táta? No, tak. Dobrý ráno. Ono není ráno, víš, ono je odpoledne. Aha. Musíme něco uvařit, rychle. Jo. No, tak teďka musím jít akorát na rampu. Ahoj, tečičko Gerto. Ahoj, Maxi.
No, teďka tady musím jít na rampu. Juhu! A teďka akorát domů. Jsem utahanej. No tohle je prostě domov mých snů. Yeah!